čím začneme? Začnete pizzou. Doufám, že víte, jak se dělá. Dobrá volba. Já jsem dlouho pracovala v italské restauraci, takže umím udělat skvělou pizzu. To budete koukat. Hlavní je těsto správně propracovat. Jen se podívejte na tu krásu. Těsto. Chuť pici je v omáčce. A jasně, že nesmíme zapomenout na sýr. Hodně ho nastrouháme navrch. A až se to všechno upeče, tak to bude tak dobrý. Propracovat těsto? A proč, když si můžu vzít hotový? Nakrájíme klobásu. Nakrájíme sýr. Dáme to navrch. A pizza je hotová. Tadam! Souhlasím s babičkou. Omáčka je velmi důležitá. Ale bude mnohem lepší, když si udělám svoji. Podívejte se, jak hodně vypadá moje rachetová omáčka. A hlavně je to všechno přírodní a bez konzervantů. A právě jsem přišla na to, jak udělat omáčku. Rachetu můžu jednoduše rozmixovat v mixéru. Snadný. Zapneme to. Já úplně zapomněla na víčko. Ale za to ta omáčka už vlítla na pizzu. Takže už je skoro hotová. Moje taky. Zbývá ji už jen upéct. A nesmím zapomenout na ozdobení. Pak už to stačí upéct. Tak, hotovo. Zbývají poslední úpravy. Dáme tam klobásku, zeleň a můžeme si pochutnat. Podívejte se, jak vypadá skutečná pizza. A jak voní. To jsem od sebe nečekala. Kate, je čas na ochutnávku. Konečně se pořádně najím. Co to sakra je? Proč jsou tak velké kusy klobásy? Ne, tak tohle fakt nechci ochutnávat. Fuj. O, pizza na druhé straně vypadá mnohem líp. Podívejte se, jak ten sýr rozplývá. Dobrá dost řečí, je čas to ochutnat. To je tak vynikající. A zbývá už jen poslední ochutnávka. To je taky moc dobrá. A i domácí výroby. Ani nevím, jakou si vybrat. Dobrá, co si namlouvám. Pizza šéf kuchaře Betty byla ta nejúžasnější. Ani jsem o tom nepochybovala. Říkala jsem na začátku, že tady všechny porazím. Co budeme dělat tentokrát? Jsi výborné palačinky, dokonalý desert. Snadno. Betty, sleduj a uč se. Já? To vy se koukejte a učte se od mistra. Ne, musí se učit ode mě. Já jsem starší. A na mě se zapomněli. Ach jo, zase jsem zůstala v pozadí. Podíváme se, kdo je lepší. Podíváme se, podíváme. Já s mlíkem budu mnohem opatrnější. To je síla. Zajímavý, můžu taky udělat? Oj, ne, nepovedlo se. Sledujte, jak se musí rozbíjet vejce. Dělám to jako pravý ninja. No a co? A já jako opravdový bojovník. Ne. Zmrzačit se fakt nehodlám. Můžu prostě použít misku. Nějak takhle.
Zdá se mi, že se to s tou moukou přehnala. Moje těsto je stejně lepší. A míchat ho budu pomocí speciální věcičky. Ježíš, k čemu ti vlastně jsou ruce? Taky potřebuju mouku. Jej, trochu jsem se posypala. A míchat to budu rukou. Jo, rukama to je fakt skvělý. Docela mi to jde. A já už mám skoro všechno hotový. To je ale zlatá kůrčička. Bude se oblizovat až za ušima. To je nuda. Jakou mají ty palačinky nezajímavou barvu? Já je udělám barevnějšími. Trochu to prohrkám. A nádherná modrá barva je tady. A vaše taky mají nudný tvar. Mnohem zabavnější bude udělat palačinku jako obličejček Huggy Wuggy. Podívejte, jak je sympatický. To je hrozný. Mně se i moje palačinky moc líbí. Je na ně musím dát javorový sirup a trochu másla. Vypadá to mnohem líp, než nějaký výmysl šéfkuchaře. Já jsem tak unavená. Páni, ostatní to skoro mají hotové. A betejny palačinky jsou taky moc pěkný. Musím si pospíšit. Myslím, že hlavní není, jak vypadají. Kate, ujišťuji tě, že moje palačinky jsou ty nejlepší. Vnučko, všechno máme hotové. Jess, ty jsi říkala, že ty palačinky budou nejlepší? Jsi si fakt jistá? Vypadá to dost nechutně. Je spálená. Ne, to jíst fakt nebudu. Ale tyhle palačinky vypadají opravdu skvěle. To je vůně. Ochutnám. Ty jsou tak dobrý. O takových jsem přesně snila. A co pak je tohle za nádheru? Bod za originalitu. To je Huggy Wuggy. Fakt jak originál. Tahle palačinka je taky moc dobrá. Nevím, která z nich by měla vyhrát. No dobrá, ať to tentokrát bude babička, kdo vyhrává. Udělala se opravdu dobré palačinky. Jo, říkala jsem vám, že jsem mistr v přípravě palačinek. A ty jsi mi nevěřila, Betty. A chci začít s Coca-Coly. Doufám, že mi nesklamete. Co? Coca-Cola? To je hračka. Co je to kvaření? Stačí si vzít obyčejnou kolu. Já ji chci otevřít a ochutnat jí. Myslím, že mě nebude vadit, když to udělám. To je mňamka. Miluju kolu. Sakra, už došla. Takže jí stejně budu muset udělat. Na to musím dát několik čokolád do spálného hrnce, aby se rozpustili. Tak, takhle to zamíchám. No a je to. A to pálí moje ruce. Musíš na to brát rukavice, vnučko. Tady, tak se nespálíš. Díky. Takže teď tu tekutou čokoládu naliju do láhve. Aby si i máš do poslední chvíle myslela, že je to obyčejná kola. A to ještě není všechno. Teď je čas na bombony M&M's. Jediným problémem je, že to nemůžu rozdělat. Ach, ta mládež. Musíš si to rukavice sundat, víš? Jasně, ještě jednou díky, babi. Tak rozdělám bombony. A nasypuje tam taky. To je výborné, ale vůbec to není zdravé. Kola není vůbec zdravá.
borůvky a med, to je něco jiného. Když je smícháš, je to opravdu něco úžasného. Vidíte, to je paráda. Tak. A teď to hlavně musím pořádně promíchat. Tak. Ale tím to nekončí. Teď musím tu láhev dát do lednice, aby to stuhlo. Abych nestrácela čas, zatím si uváčku svetýrek. Tohle všechno jsou úplné nesmysly. Lahodný nápoj si musí dělat z úplně jiných ingrediencí. Vidíte, já začnu růžovou nutelou. Vím, že ještě nezbožňují. Bude z ní skvělá jedlá lahvička. A jako náplň můžete použít cokoliv, co se vám zlíbí. Já udělám první dort se žláčkou, jahodami a piškotami. To koukáte, co? Teď už jen zbývá do tuhle krásu dohromady. Tadám! Dobrou chuť! To je až moc těžký. Čokoládovou kulu mám taky. Ale udělat jí bylo mnohem jednodušší. Počkat, kde je babička? Páni, zatímco jsem čekala, jsem si upadla skvělý svetr. Uj, kolu mám asi hotovou. Je čas jít za vnučkou, aby jí mohla ochutnat. Uj, už jsem moc stará. Zapomněla jsem na etiketku. Hned to napravím. No, je čas ochutnat vaše koly. Začnu tou, která se nejvíc podobá originálu. Zdá se, že mě ještě něco je. Doufám, že je to něco moc dobrýho. Jo, tak to je ta neoriginálnější čokoládová kola na světě. Jsou v ní moje oblíbené M&M's. A ta čokoláda je taky fakt moc výborná. Miluji. Jen musím vyzkoušet zbývající dvě. Teď ochutnám tuhle kolu. Wow, je v ní něco hustýho. Doufám, že to taky moc dobrý. Tyjo, vypadá to jako nějaký syrup. Tak, ochutnám. Med s borůvkama. Babička ví, čím udělat radost. No, zbývá poslední kandidát. Ochutnám tu kouzlující růžovou kolu. Tyjo, zdá se, že v ní je dort. Tak teď se vezmu nůž a rozseknu si ji. Jo, je to opravdu dort. Je to kolo hodný. Rose, tohle kolo vyhráváš. To bylo jasné. Teď vyřešení mým povoláním. Tentokrát mi musíte udělat hamburger. Burger? Tohle mi jde. Co? Hamburger? To vůbec není zdravé. No, asi už ji ani neposlouchá. No neva. Aspoň budeme mít méně konkurentů. Tak měla bych začít s kotletou. Budu ji dělat vlastníma rukama, jak jinak. Se vší láskou k své vnučce? Kdo jiný než babička by udělal kotletu ve tvaru srdíčka? No je čas ji šoupnout do trouby. Hned budu zpátky. No jo, prosím vás. A já udělám i housky vlastníma rukama. Navíc každá houska bude mít jinou barvu. Emma ještě nikdy neochutnala tak barevné hamburgery. Jen musím počkat, až se mi ty housky udělají pomocí hořáku. A jsem tady. Ta moje kotletka tak krásně voní. Jsem si jistá, že Emma bude nadšená. Voní to opravdu pěkně. Počkat, cože? To už máme vařit? Ježiš, já to nestihnu. Budu si muset obět nad hambaj smekáče. Emma je má moc ráda. Je fakt paráda, že to dováží tak rychle. A ze všeho toho jídla si udělám vlastní burger. Kdybych ho prodávala, tak by se jmenoval Susie Burger. Myslím, že se ho Emma zamiluje.
Jak můžeš být tak nadšená z toho nezdravého fast foodu? Moje hamburgery jsou mnohem lepší. Krásné, lahodné, originální a taky barevné. To koukáte, co? Proč podle tebe musí hamburgery krásné? Záleží na tom, aby dobře chutnaly. A vůbec, já mám ten nejlepší hamburger. Udělala jsem ho s láskou. A moje vnučka je moc šikovná. Takže se ten burger sestaví sama. Kterým začít? Ententýky, dva špalíky? Ochutnám jako první tyhle barevné. Myslím, že je to dobrá volba. A taky doufám, že jsou nejen hezké, ale taky dobré. Moc dobrý. Ale zkoušela jsem lepší hamburgery. Tak teď ochutnám tenhle. A co je to za hromadu? Mám si ten hamburger sestavit sama? No to ne, babi. Měla si to udělat ty. A tady je poslední varianta, která se mi opravdu moc líbí. Snad alespoň tenhle macek bude chutnat. Jo! Jako by mě bylo všechno, co miluji z mekáče. To je rozhodně nejlepší hamburger tohohle kola. Suzy, gratuluju, vyhrála jsi. Hurá, jo! Říkala jsem vám, že má z mekáče je vždycky nadšená. Co si chci dát? Mám to, chci wafle. Vynikající domácí wafle s krémem a jahodami. Wafle? Babička Betty tě co udělá, co nevidět. Jednoduché domácí wafle, žádný problém. Mňam, mňam. A co je? Máme tu výzvu veřejní, ne? Ano, ale musíme nakrmit malou Emu. A ne tebe, Suzy. Moje drahá Emička si žádá wafle. A babička se je chystá udělat hned teď. Dáme tam mouku, vejce, máslo a více cukru. A samozřejmě taky mlíko. A nyní se promícháme mrtličkama. Těsto se musí dokonale promíchat, aby mě nebyly hrušky. Na co se díváš, Rose? Vaše těsto je moc husté. Moje má perfektní konzistenci. Můžu si ho snadno najít do mističek. Do každé nakapu trochu potravinářského barviva a pěkně to zamíchám. Těsto bude barevné a já z něj udělám wafličky v barvách duhy. Tohle budou ty nejlepší wafle na světě. No jo, prosím tě. Ještě uvidíme, to bude mít lepší. Co, oni už udělali těsto? Taky jsem to myslela. Udělám těsto z nutely. Dám tam mouku a mléko. A hezky to zamíchám. A je to, těsto je hotové. Teď ho můžu najít do vaflovače. Budu z toho mít pěknou hnědou wafli. Teď už jen počkáme. Páni, co tam dělá kuchařka? Vymyslela něco zajímavého. Do vaflovače navrstím barevné těsto. Musím dát pozor, aby se mi ty barvy nesmíchaly. Budu z toho mít duhové nudle ve tvaru srdíček. Krásné a vynikající. U všech pokrmů záleží na způsobu servírování. Barevné wafle napíchnu na špejly, namočím špičky do čokolády a pak do barevného posypu. Pěkně rozločím na talíř a voilà. No jo, prosím tě. Jo, možná babička neměla tak pěkné wafle, ale ví, co k ním přidat. Wafle se musí jíst javorovým syrupem. Pak je hezky poleju čokoládovou polevou. A ještě posypu močkovým cukrem. A dám tam jahůdku. A je to. Dokonalé wafle jsou hotové. Stejně mám lepší. Jej, a či mám zubit já? Mám to. Ozdobím je s kytlskami. Díky tomu budou taky barevné. A je to. Teď už je hotové. Můžu se ochutnávat. Jakými začít? Ochutnám tyhle wafle. Vypadají opravdu lahodně. A taky s jahodama. Přesně takové jsem chtěla. Prostě se rozpívají v ústech. Budu se blzat až za ušima. Tak které z nich bych měla ochutnat teďka? Tahle dva srdíčka vypadají parádně. Takové wafle jsem ještě nikdy neviděla. Ochutnám hnedka dvě najednou. Tyjo, to mi tak chutná. Moc dobrý. Páni, tahle wafle je tak neobvyklá. Ochutnám ji? Nebylo se nesrovní zakousnout, ale chutná skvěle. Co si mám vybrat? Je to těžké se rozhodnout. Myslím, že s ním všechny.
Mňam. Emo, chudnala ti moje wafle? Babičko, že nemoc chutnali. Myslím, že jsem nadspaná. Pomoc! To jsme jí teda nakrmili. Všem účastnícím gratulujeme. V tomhle kole stav je rozhodný. A teď chci... kakao s marshmallows. Hej, vstávejte. Kakao? Jasně, segro. Vím, jaké máš ráda. Kakao, to je hračka. Taky miluji kakao. Hej, babi, vstávej. Já všechny nakrmím. Dobré ráno, babi. Zbuď se a zpívej. A cože? Moje vnučka chce kakao? Babička to hned udělá. Dejte mléko, dětičky. A teď si vezmeme trochu nutely. Nej, to slyšela babička ochutná sama. Je vynikající. Naberu jí si pasty. A přidám jí do teplého mléka. Teď se to musí hezky promíchat. A, už je to teplé. Cítíte, krásně voní? Krásně to voní. To udělám taky. Vezmu si mléko. Jenže, jak to žili do té usít? No dělej. Oj, jsem celá mokrá. Hlavní je, že mléka zbylo dost. Vyteknou do hrnce. A přidám víc sušenek. Takhle hezky poskládám. To koukáte, co? Ach, ty malá sušenko. Myslela se, že mi utečeš? To si pižene. Já tě taky rozpustím. Taky jsem ještě neskrotila. Suzy, co si to? No dobrá. Já udělám gurmánský dezert, čokoládovou bombu. Jo, ten jsou se vynikající. Čokoládu nalej do půlkulatých forem. Pak ji lžící rovnoměrně rozmažu po stěnách formy. Nechám to vychladnout a za chvíli vydám hotové polokoule. Zbývají naplnit náplní a spojit dohromady. Jako náplň použiju kakao. Do každé poloviny se dává lžička kaká. Pak vezmu hru s marshmallow a dám je na kakao. A teď na to dám druhou polovinu a bomby jsou hotové. A teď závěrečné úpravy. Na bomby naleju čokoládový sirup a posypuje kokosem. Nádhera. A budou se podávat sklenicí teplého mléka. Další mistrovské dílo. A co si to udělala? Babička to má stejně dobré. Do hrnku naleju kakao a navrch dám marshmallows. Hezky se od horkého kakao rozpustí. To je vůně. A ještě, že ho budu podávat se sušenkami Oreo. Protože moje vnučka miluje kakao s Oreo. Takhle se snad podávají nápoje. Pomoc! Hoří! Uhaslo se to. To je nový recept, co jsem ho vymyslela. Tak vše je hotové a můžeš začít ochutnávat. Jo, Suzy. Nebudeme smít pouštět potně. Hurá, konečně můžu ochutnávat. Co to je? Je to cítit s páleninou. Zkusím to líznout. Fuj, to chutná hrozně. To vyhodím. Jaká mám ochutnat teďka? Moje oblíbené Oreo. Babička, víš, ráda piju kakao se sušenkami Oreo. Můžu se namočit do kaká. Změknou a rozplynou se mi v puse. Vynikající. To kakao chutná báječně. Babi, jsi fakt dobrá. Moc se mi to líbí. To je ale divná čokoládová koule. Nic takového jsem ještě nechutnala. Asi bych jí měla zajít mlékem. Páni, ona ta je. A v té kouli byl marshmallows. Páni, hned to ochutnám. Je to opravdu dobrý. To se mi líbí. Vybírám si tenhle nápoj.
jsem ho dělala, vyhrála jsem. To bylo jasný. No já prosím tě, nevychlubuj se. Ach, má drahá vnučko. A teď mám chuť na hranolky z McDonald's. A já už jim, jak je udělám. Jo, to není tak těžké. Cože? Ne, to je mi nezdravé jídlo. Je lepší než mrkev. Udělám nučce zdravé mrkvové hranolky. Nakrájím mrkev na plátky se solí. To je ono. Je to k nepoznání od pravých hranolek. Ale mrkvé hranolky jsou mnohem zdravější. No, si už jívám psi. Fuj, babi, já to nechci, jsi si to sama. Jak je libo. Mě mrkvičky moc chutnají. Tyhle brambory vůbec nepadají jako hranolky. Dobrá, zkusíme je si vloupat. Tak, usízím šupku ze všech stran. Teď si vezmu tenhle krajíč na brambory, se kterým je můžu nakrájet na rovnoměrné kousky. Tak, to je ono. Ty jsou tak krásné. A teď se musí usmažit. Budu muset použít hodně oleje. Nalejeme to tam. A zapneme na vyšší oheň. Oj, ten olej se pálí, pomoc! Co je, Suzy? Vždyť ten olej ještě ani není horký. Proč dělá takový pavik? Babi, nespálo tě to? Tady bude hořet! Suzy, tak uber ten oheň. Všichni musíme učit. Já udělám speciální hranolky a bude podávat na špejly. I ten nejobyčejnější pokrm může být vynikající díky neobvyklému servírování. A je to. A teď ty spirálky napíchnu na špejly. Nádhera. Já se fakt bojím. Dám to ty hranolky. A babička, zachraň mě. Suzy, neboj se. Radši si dej mrkvičku. To ani náhodou, ne. No dobrá, babička si jí dá sama. Tak co, už se usmažili? Vypadá to, že jo? Tyjo, zvládla jsem to. Dám je do balíčku a polím kečupem. Emma se určitě zamiluje. Ach, ta mládež. Lepší, kdyby jedli mé mrkvové hranolky. Jsou plné vitamínů. Dobré a zdravé. Myslím, že už je horký. Hranolky se můžou smažit. Bude je podávat s vynikající francouzskou lanýžovou omáčkou. Hotovo. Emo, už můžeš ochutnávat. Jakými začít? Páni, to jsou neobvyklé hranolky. Někdy předtím jsem takové neochutnala. Namočím je do omáčky. Vypadá to výborně. Jsou tak křupavé a tak štěvnaté. Moc dobrý. Miluji tyhle hranolky. A co je tohle? Mají zvláštní oranžovou barvu. Vypadají jako hranolky. Ale chutnají jako... Fuj, to je mrkev. Blé, nesnáším mrkev. Nebudu to jíst. Páni, někdo mi dal hranolky smekáče? Hranolky s kečupem jsou dokonalou kombinací. Dám si na ně kečup a zamíchám to. Teď můžu ochutnávat. Mňam. Jsou k nerozeznání od hranolek smekáče. Vybírám si tyhle. Hurá, to jsou moje hranolky. Vyhrála jsem. Dokázala jsem to. A vy jste prohráli.